Vítejte opět na utajované základně. Dnešní díl nebude úplně o počítačích. Koupil jsem si Kaju a protože asi nevíte, co to je, tak vám to prozradím. Kaju jsou v Čechách vyráběná pera, buď namáčecí, dlouhopíšící. Ptal jsem se bráchy, který namáčecí pera používá na kaligrafii. Říkal, že ani si neumíme představit vlastně, jak ta technologie fungovala. Že to namáčení provádí jednou za několik řádek. Na jedno namočení napíše několik řádek textu, na stránku namočí třeba třikrát nebo čtyřikrát. My už vůbec nemáme představu o tom, že by takhle mohlo namáčecí pero dlouho vydržet. Zajímavé pero je takovéhle kovové s výsuvným hrotem, který se dá zasunout, ale já jsem se zaměřil na něco jiného. A sice na takováhle dřevěná pera, kde si můžete vybrat jeden ze dvou tvarů, takovýhle hranatější, takový zaoblenější, klasičtější, ten jsem si zrovna zvolil já. Různé druhy dřeva, barvu kovových prvků a hrot, šířku a barvu, pozlacený, nepozlacený, tenčí nebo silnější čáru. Vidíte dvě krabičky a zajímá vás asi proč. Pero se mi líbilo tak, že jsem si nechal jedno do práce, abych ho nemusel pořád přendávat z pracovního oblečení do tašky a nosit si ho potom sebou na psaní mimo práci, tak mám jedno pero pracovní, které zůstává v práci a jedno, které mám pořád při sobě. Už rozbalování je radost. Kaju vykukuje postupně. Tady máme samotné pero. Tady je pak praktický obal, do kterého se pero strčí. A pak máte v balení nezbytný certifikát, návod a pohlednici rovnou s nalepenou známkou, takže si můžete pero hned vyzkoušet a někomu poslat pozdrav. Rozbalování druhého pera vykukuje na nás postupně. Tady je pero. Tady je praktický obal. Čeká tu na nás zase certifikát, návod a další pohlednice, tentokrát s jiným obrázkem. Pro jedno pero jsem vybral švestkové dřevo, takové se používalo třeba na hlavičky dýmek. Čepička je magnetická, magneticky drží i na opačném konci. A protože jsem doufal, že mi pero vydrží dlouho, tak jsem si vybral zlatý tenký hrot. Druhé pero je oliva, velmi pomalu rostoucí, tvrdé a těžké dřevo s výraznou kresbou. Zase s magnetickou čepičkou. Zlatý hrot, taky doufám, že mi pero dlouho vydrží. Je vidět, že každé je trochu jiné. Zajímavé zjištění je pero číslo 765 z 1.6.2020. Druhé pero je ze 17.8.2020 a má číslo 878. Rozdíl mezi výrobou obou per je 78 dní a za těchto 78 dní se vyrobilo 113 per, což je víc než jedno pero za den. U pera je podstatné, zda a jak píše. Dřevěné pero padne skvěle do ruky, dobře se drží, taková dobrá hmotnost. Kdybych uměl psát, bylo by to možná ještě lepší. A proč, že vám to říkám? No, mám z pera prostě po letech propisek hroznou radost.